Samozřejmě Scott má přirozenou termoregulaci, už jako od prapovodu Scottu. Problémy s teplotou spíše bych řekl, že jsou jako v letních měsících. Zimní měsíce, když jsou jako ve stájích, sice jsou to stáje otevřený, tak víceméně vůbec Scottu nevadí. Máme na péčky temperovaný tady v zimě, takže je to i z důvodu teda, aby nám to nezamrzelo, protože normálně by to tady i zamrzlo při větších mrazích. Tu vodu tady tímhle tím způsobem jako udržujeme, aby se mohla kráva napít dostatečně. Musí se to proudem vzduchu ty zvířata chladit. Jsou ještě další systémy, že se třeba na ně stříká pár, prostě takový opar z vody se dělá. V podstatě ta voda stýká po těch kravách, větráme přes ty ventilátory. A myslím si, že je to docela dostatečný. Řídí to termostat, prostě při 18-19 stupních venkovní teploty se to spouští a ráno ta stáje je vychlazená, odpoledne taky i v těch velkých vedrech.